Hezký den, první den v novém roce 2021. Vítám vás zase zpátky u svých videích a děkuji, že jste vydrželi. Máme tady po Silvestru, neměli jsme sice ohňostroj, už tady londýnský, ten hlavní, ale vlastně lidé na zahradách a jak si na ulicích prostě pouštěli petardy nebo takové ty své malé soukromé ohňostroje. Totiž tady v Británii není totiž zákaz vycházení v noci. Dokonce v žádném stupni, ve kterém jste, dokonce i v tom nejtvrdším, ve čtvrtém, v jakém jsme my v Londýně, a teď už i vlastně další oblasti Anglie, tak vlastně nemáme zákaz nočního vycházení. Zase na druhou stranu nemůžou se navštěvovat domácnosti, takže vlastně se to možná trošku vyrovnává s Českem, ale třeba pro mě je vlastně lepší spíš ten pocit, že můžu, když bych náhodou potřebovala vyjít ven v noci a nemusím koukat, jestli už je 9 nebo 10 nebo 11:45, tak. Takže to je vlastně docela taková zajímavost, že kromě všech těch omezení, které máme, tak v noci vyjít můžeme. Vlastně jinak, co můžeme, no, třeba zajímavostí je, že jsou, když není svátek zrovna, tak jsou normálně otevřené knihovny, normálně, ale vlastně asi jako je podivnost říct podivnost, protože oni nejsou otevřené normálně, vlastně vždycky jsou otevřená, třeba jenom ta, je otevřená ta hlavní knihovna a hodně jejich poboček je třeba zavřených vždycky, protože každá městská část má jakoby hlavní knihovnu a pak mají takové ty pobočky, ty satelitní, a ty většinou bývají zavřené, většinou je otevřená ta jedna a tam vlastně můžete jít, většinou má otevřeno na nějakých, já nevím, 5 hodin třeba denně a má omezené služby, nemá třeba Wi-Fi, abyste si tam nemohli sednout na díl, ale máte tam nějaké omezené služby a takzvaný jako self-service, jakoby pokud se můžete obsloužit sami, takže, ale jsou otevřené, takže to je docela zajímavé, že úplně jakoby bez knihoven nejsme například, taky jsou otevřené banky a tak dále, čili vlastně, ale zase na druhou stranu jinak je v podstatě všechno zavřené, jak jsme v tom čtvrtém stupni, neměli bychom správně nikam cestovat, i když přijde mi, že třeba dneska na nový rok už zase snad jsem měla pocit, že přece jenom jako jezdí metro, tak nevím, proč říkali, že jezdit nebude. Asi tím zřejmě mysleli jenom prostě v rámci té silvestrovské noci. Nicméně i když takhle, je pravda, že jsem nekoukala, jestli jezdí do centra, oni možná ty metra nezajíždí do centra. Každopádně, to je asi tak ze stručnosti, nevím, jestli vás ještě, co byste ode mě chtěli slyšet, přemýšlím, dívám se tady na to, no prostě, myslím, že to máme podobné, vlastně Silvestra se mohl slavit tak, že jste mohli jste se navštívit jenom v rámci velmi úzké rodiny a to spíš opravdu jenom v takové té bublině, ve které se můžete navštěvovat i normálně. Čili třeba děti rozvedených rodičů se mohly převážet, nebo pokud máte třeba prarodiče, kteří opravdu, jakože jste s nima v úzkým kontaktu nebo potřebují pomoc, tak jste mohli jít. Řekla bych, že ty pravidla byly, ten lockdown, že byl horší v Anglii, tady, že byl horší na jaře, že byl přísnější, protože to byl i třeba zákaz nočního vycházení, myslím, že po 10. Ale vlastně teď je to podle mě trošku jednodušší, jak už se vlastně zjistilo, jak na to. A naopak vlastně koukám, že v Česku nemůžete v noci jít ven, což vlastně úplně nechápu. Takže třeba vlastně zatímco tady jste mohli už se ve strovské noci vyjít ven, kdykoliv jste chtěli, tak jste jakoby nemohli jít k někomu. A v Česku, jak jsem pochopila, tak jste zase mohli, když jste přišli do 9, tak jste mohli jít k někomu a pak jste u něj museli stvrdnout až do rána do 5 a pak odejít. Přijde mi, že pro, kdyby se to opravdu řešilo podle toho, jestli můžete nebo nemůžete kde chytnout koronavirus, tak je podle mě lepší spíš, že můžete jít na ulici v noci jen tak se projít. No nebo teda v nejhorším ty příšerný petardy vyházet. Ale prostě, než prostě, a nemůžete jakoby teoreticky k nikomu jít. Ne, že by to úplně všichni dodržovali, ale tak znáte to. A co mám tak pocit kolem, ale v Česku prostě nemůžete, v Česku nemůžete jít venku v noci sami, se třeba jako projít nebo dojít někam, ale vlastně můžete jít k někomu jako na návštěvu a tam zůstat celou noc. To mi přijde takový fakt zvláštní, no, jako, nevím. Ale tak asi čeští politici ví, co dělají, no. Tak snad
to ví. Takže třeba tady sousedi přes ulici, tak oni prodávají nějaké věci, jakože, nevím, nebo prodávají nebo rozdávají takový to, já nevím, jak se v Česku dává na takový ty portály, Bazoš a podobně, tak, nebo přes facebookové skupiny třeba prodáv, darují, tak oni měli nějak jako víc takových věcí, že dávali pryč, k ním třeba jenom přišli ty zájemci o ty věci, vyzvedli si je a zase odešli, ale asi toho měli nějak víc, jsem pochopila, že sousedi vedle na ně potom zavolali policii. No a ta to musí jako vyšetřit, takže jim vlastně šla říct, že vlastně tohle teoreticky taky nemůžou dělat. A vyřešili to teda domluvou, takže nedostali pokutu, ale taky i tady se udává velmi aktivně. A samozřejmě ne každý a ne každého, ale také se to tady děje. Jinak pak vlastně, jakoby vy může, podle mě, když třeba máte jednu třeba věc, dvě, který takhle chcete dát pryč, tak jako podle mě se nic neděje, ale když to přeženete a máte toho víc, tak si myslím, že asi v tom je problém. Nevím. Takže takovéhle to tady je. No jinak tady jsou spíš oslavy Brexitu, nebo já vlastně nevím, jestli se tomu dá říct ještě oslavy. A navíc tady v Londýně, protože před rokem se vlastně, před rokem necelým, před 11 měsíci, protože vlastně ono se odcházelo 31. ledna v půlnoci, z 31. že, na 1. února, tak hodně lidí v podstatě těch, co přijeli oslavovat Brexit, tak vlastně přijeli z jiných částí Anglie. Protože asi logicky, jak vám z toho vyplývá, tak hodně Londýňanů neoslavovalo Brexit. Většina Londýna byla proti. Takže, a také přijeli hodně, přijelo také hodně cizinců, třeba že, z Francie, žlutých vest a podobně. Takže, no, takže v podstatě vlastně se jako to byly fakt jako oslavy, no. Teďko v podstatě to byly takový, vlastně nevím, no. Nevím, jestli ty ohňostroje, které byly v noci, tak byly, možná asi pár taky byly ohledně Brexitu, ale spíš asi, jak řekl Boris Johnson, že už nám konečně končí ten hrozný rok, řekl ve svém prohlášení včera. Takže všichni čekají samozřejmě nějaký lepší rok, ale kolem věcí, kolem vakcíny, to vám ještě řeknu v dalším videu, protože, které vlastně uveřejním hned zítra, to dám zvlášť video, protože ono se totiž hodně teď jako slibuje od té vakcíny, že bude díky tomu návrat normálnímu životu a já si tím nejsem úplně jistá, tak proto vlastně ještě to další video, že vám vysvětlím některé věci, které s tím jsou spojené. Jinak tedy Brexit, no, tak no, co na to říct. Brexitáři jsou vlastně spokojení, já jsem se jich ptala a oni vypadají, že jo, že jsou spokojení, jsou trošku naštvaní kvůli tomu, kvůli rybářům, že jo, že vlastně je to transitní období těch 5,5 let. A poté teprve by se měli vlastně určovat Britové sami, případně kvóty, které poskytnou ohledně lovení ryb zemím Evropské unie, což se týká v podstatě asi 2-3 zemí, hlavně tedy Francie. A no, takže v podstatě, když o tom tak přemýšlím, já vlastně ani nevím, ta dohoda je vlastně taková, nebo ta sumarizace té dohody je vlastně taková, že já, když jsem jí četla, tak v některých věcech ano, tomu rozumíte, tam je to poměrně jasné. Třeba u toho rybolovu, jo, tak ten je relativně jasný, paradoxně. Ale pak je tam spousta věcí, kde vlastně nic moc nevíte. Jo. Například v podstatě úplně výslovně jsem to tam nikde nenašla zmíněné, ale de facto v podstatě i těch obchodních, vlastně Británie nyní dá se říct, že není závislá ohledně obchodních dohod, ohledně obchodu, volného pohybu obchodu na Unii, teda hlavní bylo, že nebudou cla, nebo neměly by být ještě se, a některé věci budou evidentně jednat, ale jasný už je teďko, že vlastně máme, pokud máte jako evropské telefonní číslo Británii, tak máte roaming a Britové v zahraničí, kteří teď jsou, tak mají vlastně taky roaming. Mně to je v podstatě jedno, protože já jako víceméně jako stejně telefonuji úplně jiným způsobem, respektive ani nevím, jestli se tomu dá říct telefonovat dneska, když člověk užívá moderní technologie. Takže jako roaming, a ten mi je v podstatě de facto jedno, ten se mě moc nedotkne. No ale to je zatím vlastně asi první věc, kterou myslím, že můžeme jakoby pocítit. A jiná vlastně nevím, co se týče potom takových těch různých věcí, jako pohyb, volný pohyb osob,
Tam mám spíš, mi přijde víc otázek než odpovědí, ale víceméně bych řekla, že se jede podle toho plánu, který si Británie připravila, který už vlastně předtím další dobu byl různě na stránkách governmentu, vlády, čili vlastně v podstatě na půl roku můžete přijet, ale nesmíte tady pracovat, pokud nemáte extra vízum, studium, všechno vlastně nějaké omezeně. Není Erasmus, což vlastně jako já taky nikterak nepocítím, to mi jedno. Stejně vím, že když normálně jste chtěli studovat Británii, tak si to lidi vlastně museli zaplatit výjima Skotska, které to mělo pro občany Evropské unie zdarma stejně, ale to je proto, že ve Skotsku je zdarma školné pro Skoty. Když to v Anglii ne, v Anglii se platí a ve Walesu. Ale já si myslím, že ten Erasmus, jako sice je to zajímavý, že jedete někam třeba na půl roku studovat, ale podle mě je stejně lepší, když už chcete vystudovat zahraničí, tak prostě normálně vystudujete třeba ty 4 roky, 3 nebo 4 roky, podle toho, jak dlouho chcete studovat. Takže já si myslím, že se zase až takové jako věci dít děsivé nebudou a trošku mi přijde, že se spíš Britové budou snažit, co se týče vzdělání a různých výměnných pobytů, které oni vlastně chtějí stále realizovat. Spíš bych řekla, že se budou chtít orientovat na Ameriku, Kanadu, případně Austrálii a tak dál. A v Evropě, já si myslím, že i v Evropě to, že to domluví s některými zeměmi a nejsem si úplně jistá, jestli zrovna o Česko bude zájem, ale myslím si, že se, ale zase myslím si, že nevím vlastně, jestli budou moc jednotlivými zeměmi se domluvit evropskými, jestli nemusí všechno přes to ústředí. Vlastně nevím. Já jenom jediné, co jsem vlastně viděla, tak bylo, že ve stejný den, kdy se, že jo, teď vlastně schvalovala ta dohoda v britském parlamentu, tak vlastně Evropská unie komise, tedy, nebo já vlastně ani nevím, jak to nazvat, vlastně prezident i předsedkyně Evropské komise, tak v podstatě jednali s Čínou, s představiteli z Číny a vlastně pak jsem tam už neviděla nikoho jiného z Evropy než prezidenta Macrona a kancléřku Merkelovou, takže já tomu úplně nerozumím. Rozumím tomu ty dva zástupci vlastně bruselští, takzvaně Evropské unie, ale pak nerozumím tomu, proč to jako ostatní země teďko bude vlastně jednat za nás, za všechny, už jenom Německo a Francie? Nebo jak tomu mám rozumět? Proč vlastně tam nebyl třeba, já nevím, rumunský předseda vlády nebo slovenský? Nebo, já nevím, polský, nebo... Víte, jako, já právě, to je můj problém, že já... Ale začala jsem si to uvědomovat hodně až tady, jako v Anglii, že vlastně, jako Angličani stejně vlastně vždycky brali v podstatě toho partnera, oni vlastně vždycky brali hlavně z Evropské unie jako partnera, takového toho, jak by Němci řekli Anspruch partner, tak vlastně Němce a Francouze, oni vlastně vždycky zajímalo hlavně, co si myslí tyhle ty dvě země a představitelé těchto zemí. Vlastně je pravda, že jako oni moc neřešili nikdy, co si myslí ostatní země, protože věděli, že vlastně, když se dohodnou s těma dvěma zeměma, tak vlastně potom už jako to nějak už pořešejí v té unii. Já se obávám, že ono to bude stejné. To jsme vlastně viděli i na té blokádě, jako myslet si, že ta blokáda ze strany francouzského prezidenta nebyla, vůbec nesouvisela s těmi jednáními a to, že je tam ta 5,5 leta transitní, nebo to transitní období na rybolov, tak jakože to je úplná náhoda, že byla zrovna ta blokáda a že oni si vyjednali 5,5 roku a tak to si myslím, že je velmi naivní se domnívat. Dále, co bude po těch 5,5 letech, vlastně víte co, tam jako v podstatě ten rozdíl je v tom akorát, že Britové si budou moct říct, co chtějí dělat, jestli ty kvóty dále povolí nebo nepovolí a tam bude vlastně tam to bude pak jednoduchý, že jo, tam zrovna bude třeba nějaký důvod, tak se udělá ze strany Francie třeba nějaká další blokáda, která vůbec nebude souviset s tou, bude třeba nějaká další pandemie nebo něco, to se dá vždycky na něco navlíknout, takže pak nakonec se zase rychle dohodnou na kvotách, takže já si myslím, že vlastně to, že jsou nějaké dohody, tak tím, že vidíme, že se vlastně dají věci takzvaně zneužít třeba pandemie a podobné věci na vyjednávání, tak si myslím, že to se bude dít i v budoucnu, čili to, že ty vody za 5,5 let budou takzvaně jakoby pod britskou správou, to samozřejmě pak už je jako spíš, podle mě není to, a ti rybáři jsou, si toho jsou vědomi, není to samozřejmě žádná vůbec jistota z tohohle důvodu. A i z toho důvodu vlastně na mě vůbec i celkově tak, jak je to napsané, ta sumarizace té dohody, která je uveřejněná ve vládních dokumentech, tak vlastně ta je, jak říkám, většina těch otázek a odpovědí spíš na mě místo odpovědí, tak mám spíš jakoby další otázky k těm jednotlivým věcem. Například jsou tam třeba otázníky ohledně uznávání kvalifikace pracovníků, což vlastně
jako je vlastně trošku úsměvné, protože ty procesy toho uznávání kvalifikace už zrovna jsou docela nastavené, že jo? Jako myslím tím evropských a britských jako navzájem, takže tam mi to přijde poměrně úsměvné, protože zrovna tohle podle mě by se vůbec nějak už jako nemuselo řešit, že jo? Takže uvidíme. Nicméně Britové podle mě dosáhli hodně toho, čeho chtěli, a Evropská unie vlastně by neměla moc ztratit nakonec na Brexitu, ale ne kvůli tomuhle, ale díky tomu, že jim se to vlastně neprojeví. Evropská unie má paradoxně štěstí v neštěstí v tom, že je teď ta pandemie, a vlastně díky té pandemii nejen Evropská unie, ale i ostatní státy, a nejen evropské státy, mají jakoby najednou důvod a takovou omluvenku před občany svými, že se mohou zadlužit. Takže Evropská unie vlastně teďko vlastně má velkou výhodu, protože ona za normální okolnosti si myslím, že by britský peníze chyběly, tam nějak jako půjdou, ale rozhodně ne už tak velká suma, že? Takže Francie a Německo teďko bude vlastně všechno platit. Taky na druhou stranu vidíme, že jednají oni s Čínou za nás všechny a tak dále. Takže teďkon v podstatě oni budou, ta Evropská unie vlastně by měla výpadek těch britských peněz, co si budeme namlouvat. Ale díky tomu, že teďko bude moc mít napučováno, tak vlastně si napučila i ten objem, napučovala i ten, nebo napučovává, protože ty dluhopisy se vlastně prodávají, to je proces, že jo, to odstartovalo nedávno. Takže myslím, na přes frankfurtskou burzu je prodávají. Takže já se trošku přemýšlím, kdo si je kupuje mimochodem, jestli si je nekupujou Číňani, protože představte si, co kdyby si náhodou většinu evropských dluhopisů, nevím, jestli to není nějakým způsobem chráněný, že by mohl být nějaký majoritní vlastník. Představte si, že by ty dluhopisy skoupila třeba jako nadpoloviční většiny třeba Čína, jo, to být Čína věřitelem Evropské unie, tak pak už začínám rozumět třeba dohodě o investicích čínských a tak dále, ale trošičku mě to děsí. Zajímavý mimochodem, teď zase přeskakuju na jiné téma, ale vlastně teďko od 1.1. také se zvedají, že jo, Evropská unie měla zvedat cla, pokud vím, i pro ty, tam byla nějaká výjimka pro ty ne tak drahé produkty, a týkalo se to právě hodně produktů z Číny, takže proto podle mě ta dohoda rychlá s Čínou a taky taková zvláštnost, no. Na jednu stranu nám evropští představitelé tleskali, že Miloš Vystrčil, předseda Senátu, jel do Číny a jel do Tajvanu, zachoval se hrdině vůči Číně, a na druhou stranu prostě oni v klidu pak jdou a jednají s tou Čínou, takže trošku je to takový vlastně, ale já si myslím, že to je ten obrázek Evropské unie, která se snaží tvářit, že bojuje za ta lidská práva, a pak vlastně tak jako jo, pochválí nás, jsme takový malý národ, jsme šikovní, jsme si to jako vyzkoušeli, ale oni si budou dělat, Francie a Německo si vyjednají ten biznis s tou Čínou. Takže to mě na tom trošku zaráží, ale zase na druhou stranu aspoň můžeme mít dobrý pocit, že já jsem byla původně hrozně proti té cestě do Číny od Miloše Vystrčila, a teď jsem vlastně ráda, protože vlastně paradoxně na rozdíl od Francie a Německa, tak aspoň nevypadáme, jako my obvykle vypadáme, Češi. Švejkovsky, no. Tak aspoň tak. Budeme mít čestné místo v Evropské unii za toto. Jinak, takže vlastně uvidíme. Uvidíme, co se bude dít. Jak říkám, Evropská unie díky tomu vlastně nepocítí díky těm dluhopisům prodávaným, pokud to jakoby bude úspěšně to prodá, tak nepocítí tolik výpadek těch britských peněz, aspoň teď ne, takže bude moc v klidu říkat, že vlastně jako nevadí, že nejsou Britové součástí, no a budou všichni se hrozně těšit na to, že Britové budou strádat, už jako ty se hledají důvody, ale jako my tady zatím nestrádáme, na druhou stranu vyloučit nelze nic, a na druhou stranu Evropská unie, si myslím, že to zadlužení podle mě taky není nic, co je podle mě v pořádku, ta jeho výše. Takže uvidíme, to je takové moje poselství do nového roku, nebo poselství, to není poselství, to je jenom spíš takové jako krátké zhodnocení. Tak, mějte se hezky, ať hlavně vy máte hezký rok, já vám budu pokračovat v těchto svých zamyšleních, některé jsou aspoň tak trošku na pokračování, protože ta témata jsou hodně široká. Příště to bude tedy zítra o vakcíně, a zatím se mějte hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.